Tak už to mám, jo? To je ten dárek. Ne? Ne. Ne. Ne? Ne? Ukáž? No? To je ale velká kravina. Jo? No, tak jo. Tak jste to slyšeli. Darujte skutečný dárek třeba beránka. Nebo kozu. Nebo doučování. Nebo oslík. Nebo ošetření nemocného. Vložku. Ty. Věnujte místo zbytečného dárku raději skutečný. Můžete někomu změnit život.